Zvládli jsme utkání, měli jsme dobře rozehraný, udělali jsme pár chyb, Kladno nás potrestalo, měli výborný přesilový hry, my jsme se nechali vylučovat úplně zbytečně, i se dostaneme do toho do utkání, vyrovnáme 3-3, bylo 6 minut do konce, úplně zbytečný, hloupý vyloučení ve střední třetině, nevím, co k tomu vedlo a to nás stálo utkání. My jsme poblahopřát soupeři, že vyhrál, no a my zase sklopíme ty uši a jdeme zase pracovat. Tak já si myslím, že jsme odehráli dobrý utkání. Samozřejmě měli jsme tam výpadek v první třetině, kdy jsme dostali dva rychlé góly, plus ještě soupeř tam měl samostatný nájezd, který Bouzí chytil, takže to nám pomohlo, protože kdyby soupeř hrál na 3-0, tak by to pro nás bylo hodně složitý. My jsme se potom vrátili gólem z přesilovky na 2-1 a myslím si, že, jak jsem říkal na začátku, že jsme hráli dobrý hokej, brusili jsme, dostávali jsme se do šancí, takže spokojenost je třeba bodama.